Dobrý den, přátelé. Dneska si společně připravíme hovězí žebro na víně s bramborovo-celerovým pyré. Začneme tím, že si na rozehřáté pánvi opečeme ty hovězí žebra. Já nejdřív osolím a opepřím z té jedné strany a potom samozřejmě i z té druhé. Olej. Teď to bude trochu prskat. Jak můžete vidět, nechal jsem takový větší kusy. A teď, když jsem to otočil, tak to ještě osolím z té druhé strany. No a musíme tomu prostě věnovat ten čas, aby se nám to krásně opeklo. Je to proto celé jídlo, hlavně pro tu omáčku i pro tu kvalitu toho masa, velice důležité. Základ začnu tím, že přidám slaninu. Souběžně můžu dát i kořenovou zeleninu. Přichází tedy nejdřív ta kořenová zelenina, která potřebuje trošku delší čas na restování. A teprve potom cibule, řapíkatý celer. Kořenová zelenina už nabírá barvu, proto přidám cibuli, řapíkatý celer a můžu přidat také kostičku másla. Tady v té fázi můžu přidat také česnek a v podstatě také tymián, rozmarín, bobkový list a znova restuju. No a když máme i toto zarestované, tak přidáme protlak. Rajčatový logicky. A když přidáme protlak, tak už si přichystáme i lahev vína. Ne úplně nezbytně, abychom si dali skleničku, ale proto, abychom podlili tento krásný základ. Ideálně necháme trošku provařit. To té omáčce vždycky prospěje. No a po takovém 2-3 minutovém provaření nalijeme na to opečené maso žebra. Doplníme hovězím vývarem. Nemusí to být úplně přikryté, ale aspoň tak ze 2/3. Přiklopíme a jdeme do trouby. Záleží vždycky na tom mase, ale já dávám na takových 160 stupňů a mám zkušenost, že stačí takové 2 hodinky. Přátelé, jak můžete vidět, já už mám hotová žebra, omáčka vycezená, lehce to propasíruju, nemoc. Já bych si přál, aby ta omáčka byla spíš taková silná šťáva, než aby to připomínalo svíčkovou na smetaně. Hotovou omáčku ještě trochu zredukujeme a zjemníme čerstvým máslem. Je to opravdu takový ten, řekněme, recept z těch nejvíc klasických, kdy se omáčka takzvaně zmontíruje studeným máslem, dostane tu správnou konzistenci, trošku se to potom táhne jako takový medík. Potom, kdy se to máslo takhle rozpustí, tak už vypínáme, už by se to nemělo víc vařit. Na servis příloha bramboro-celerové pyré. Kdybyste si nevěděli rady, jak ho připravit, máte to všechno v popisku, v receptu tady toho videa. Žebro. Samozřejmě tady tu naši krásnou omáčku, podle hesla omáčky není nikdy dost. A na dokončení tady máme ještě smaženou šalotku. A trošku lahůdkové cibulky. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že tady ten recept vyzkoušíte, i když vyžaduje trošku víc času. Mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť. Každý týden připravujeme nové recepty. Odebírejte novinky z našeho YouTube kanálu a žádný vám neunikne.